laws and order are forgotten. Cities lie abandoned. Those of us who survived are now fighting for every breath we take. Under a canopy of gray, poison clouds, I've wandered the desolate lands for years, constantly searching for the resources to survive and a safe place to rest each night. I'm tired of wandering. I'm ready to settle down right here, in this wasteland. From the debris of the past, I will build a new beginning. I'll create a place where warmth and comfort can be found again. A place I can proudly call home. Farmář hledá ženu. Jsme tady zase. Zatím to vypadá dost bídně. Graficky se to dokresluje, což... Vypravěč je dobrý. To zní dobře. Finally, some shelter. This workshop looks abandoned, but it might just be what I need. Tak, co tady máte? An unfinished car. If I can get this running, it could be a game changer for scavenging trips. Dobře, tak světlo nedáme. Co zajímavé, že to není dát světlo. Nic. An old workbench. It's seen better days, but I can use it to craft tools and repair things.
Ty kráso. A myslím, že to bylo lepící páska, no to je kolo. No. Potřebujeme dříví kámen. Pardon. No, hra je to dost... Já ani nevím, co bych tý hře jako řekl, no. Kámen. Mám jeden kámen, potřebuji klacky. Building a fence around this place will help keep me safe from wandering zombies. Si myslím, že bez klacku to nepůjde. Jo, možná to budu moc těžit rukama. To říkal ne. A tamhle zombík. Co tady píšu hezkýho? Pozor, okej. Okay. Baterku mi dej. Dej taky. Už tu nic není. Tam je tank, ok. Ten, Vypadá to jak nějaká maketa ty tanky. Moc tomu věnovat nebudu, protože mě to nějak extra neoslovilo, ale tamhle zombík. Ale uteču mu. Mry. Druhý zombík. Kanistr, nalijeme. Nenalijeme. Okay. Takže. Co se vytvoří? Potřebujeme 4 klaciky. Okay. No nevím, no jako. Ještě z takovýhleho keříku. No nedá se nic dělat, no. Takže potřebujeme. Tak, a můžeme zase znova, no, prostě jako úplně dobrý to není, no.
Hmm.